Celosvětová hospodářská krize v roce 2008 připravila miliony lidí na celém světě o jejich úspory, o práci i o domovy. Vylíčíme vám, jak k ní došlo. Island. ...320 000 obyvatel. Hrubý domácí produkt 13 miliard dolarů. Ztráty domácích bank 100 miliard dolarů. Island má stabilní demokracii a vysokou životní úroveň. A donedávna měl i nízkou nezaměstnanost a veřejnou zadluženost. Měli jsme infrastrukturu moderní společnosti. Čistou energii, produkci potravin, rybolov omezený kvótami kvůli ochraně ryb. Kvalitní zdravotní péče, vzdělání, čistý vzduch, nízká zločinnost. Dobré místo pro založení rodiny. Měli jsme téměř ideální společnost. V roce 2000 zahájila vláda sérii deregulací, které měly katastrofální následky. Nejprve pro životní prostředí a pak pro ekonomiku. Nadnárodní korporace Alcoa vybudovala obří hliníkárnu a další firmy začaly využívat islandské geotermální a hydrotermální zdroje. Ty nejkrásnější horské scenérie, které nejvíc hrají barvami. Tam jsou geotermální zdroje a každý čin nese své následky. Současně vláda privatizovala tři největší islandské banky. Byl to jeden z největších experimentů s deregulací bankovnictví. Máme toho dost. Jak se to jenom mohlo stát? Zvítězili spekulace a víceméně všechno zničili. Během 5 let tyto 3 drobné banky, které nikdy předtím nepůsobily mimo Island, rozpůjčovaly 120 miliard dolarů, desetinásobek islandského HDP. Bankéři vypláceli štědré prémie sobě navzájem i svým známým. Vznikla obrovská bublina. Cena akcií se zdevítinásobila a ceny domů vzrostly více jak dvojnásobně. Islandská konjunktura vynesla nahoru lidi, jako byl Jón Ásgeir Jóhannesson. Napůjčoval si od bank miliardy a kupoval luxusní obchody v Londýně. Koupil si i pruhované letadlo, jachtu za 40 milionů dolarů a luxusní byt na Manhattanu. V novinách se opakovaly titulky. Milionář X kupuje firmu Y v Británii, ve Finsku, ve Francii nebo kdekoliv. Nikde nepsali, milionář si půjčil tolik a tolik milionů, aby si koupil tuhle firmu a půjčil si je z vaší banky. Banky zakládaly investiční fondy a potom pobízely svoje střadatele, aby převedli úspory z konta do těchto fondů. Klasické letadlo, co potřebuje lidi. Americké účetní firmy jako KPMG kontrolovaly islandské banky a investiční společnosti bez připomínek. A i podle ratingových agentur byl Island dobrou investicí. V únoru 2007 ratingové agentury dokonce udělily bankám nejvyšší možné hodnocení, 3A. Zašlo to tak daleko, že třeba vláda doprovázela bankéře. Dělala jim reklamu. Když se koncem roku 2008 islandské banky zhroutily, nezaměstnanost se za půl roku ztrojnásobila.
Na Islandu se to dotklo úplně každého. Islanďané přišli o úspory? Ano, přesně tak. Úřad, který měl hájit zájmy Islanďanů, nedělal nic. Představte si dva právníky z dohledu, jak jdou do banky kvůli nějakému problému. Už když přichází, uvidí před bankou 19 offroadů. Vejdou a uvnitř je čeká 19 právníků. Všichni tam před vámi sedí, jsou výtečně připraveni a každý váš argument smetou se stolu. A pak, pokud jste vážně dobrý, vám nabídnou práci. Třetina islandských regulátorů odešla pracovat pro banky. Ale stejný problém máte všude, vidíte. V New Yorku se děje to samé. Finanční krize. Co si myslíte o dnešních wallstreetských příjmech? Jsou přemrštěné. Pro Mezinárodní měnový fond je prý obtížné kritizovat Spojené státy. Tak bych to neřekl. Hluboce litujeme, že jsme porušili americké zákony. Nechápou, jak mohou na Wall Street spotřebovat tolik kokainu a přitom denně chodit do práce. Ani jsem nevěděl, co je to swap úvěrového selhání. Jsem maličko staromódní. Styděl se alespoň ministr financí? Nechodí sem ke zpovědi. Vláda jim jen hází peníze. To je celý její plán A, B i plán C. Podpořil byste legislativní omezení manažerských platů? Nepodpořil. Nevadí vám výše odměn ve finančním sektoru? Pokud si je zaslouží, tak nevadí. A zaslouží si je? Myslím, že ano. A tak jste jim pomohl rozvrátit svět. Dalo by se říct. Přineslo jim to nesmírné zisky na úkor ostatních. Když se přesvědčíte, že dokážete tvořit z ničeho, těžko odoláte. Znepokojuje mě, kolik lidí se chce vrátit ke starým pořádkům, k tomu, co dělali před krizí. Dostávala jsem anonymní maily od bankéřů ve smyslu necitujte mě, ale jsem znepokojen. Proč myslíte, že nedošlo k důslednému vyšetřování? Protože by se našli viníci. Není to střet zájmů pro obchodní fakultu kolumbijské? To si nemyslím. Regulační orgány nedělali svoji práci, mohli prosadit každý můj precedens, když jsem dělal návladního, ale nechtěl jsem.
Během víkendu byla nucena vyhlásit bankrot banka Lehman Brothers. Merrill Lynch musela přijmout nabídku Bank of America. Začíná se hovořit o krizi. Světové finanční trhy dnes rapidně klesají pod vlivem šokujícího konce dvou Wall Streetských gigantů. V září 2008 rozpoutal bankrot americké investiční banky Lehman Brothers a kolaps největší pojišťovny AIG světovou finanční krizi. Asijské akcie se dramaticky propadly. Akcie se zhroutily v největším propadu historie. Ceny akcií nadále klesají v reakci na kolaps Lehman Brothers. Výsledkem byla celosvětová krize, která nás stála biliony dolarů, 30 milionů lidí připravila o práci a zdvojnásobila dluh řady zemí, včetně USA. Když se podíváte, kolik nás stála ve smyslu hmotného majetku, bydlení, ztráty příjmů, zaměstnání, celosvětově pošle snad 50 milionů lidí znovu pod hranici chudoby. Je to opravdu nesmírně drahá krize. Tato krize nevznikla náhodou. Zavinilo ji odvětví, které se vymklo kontrole. Od 80. let zavinil vzestup amerického bankovního sektoru řadu čím dál tím těžších finančních krizí. Každá další je ničivější a banky na ní víc vydělají. Část první. Jak to začalo? Po velké krizi z 30. let prožili Spojené státy 40 let hospodářského růstu bez jediné krize. Finanční sektor byl regulován. Většinu bank tvořily místní spořitelny, které měly zákaz spekulovat s úsporami střadatelů. Investiční banky, které se věnovaly burze, byly malá sdružení soukromých investorů. V tradičním modelu investiční banky do ní vloží peníze jednotliví partneři. A ti si samozřejmě svoje peníze pečlivě hlídají. Chtějí si přilepšit, ale nechtějí riskovat vše kvůli jedné kartě. Paul Volcker pracoval na ministerstvu financí a v letech 1979 až 87 šéfoval federálním rezervám. Než vstoupil do státních služeb, dělal ekonoma v bance Chase Manhattan. Když jsem odcházel z Chase na ministerstvo v 69., bral jsem kolem 45 tisíc dolarů ročně. 45 tisíc? Morgan Stanley v 72. zaměstnávala přibližně 110 lidí dohromady. Měla jednu budovu a kapitál 12 milionů dolarů. Dnes má Morgan Stanley 50 tisíc zaměstnanců, kapitál několik miliard a kanceláře po celém světě. V 80. letech se s finančními službami roztrhl pytel. Investiční banky prodávaly své akcie a získaly prostředky. Lidé z Wall Street začali bohatnout. Jeden můj známý obchodoval s dluhopisy pro Merrill Lynch v 70. letech. Přivydělával si po večerech jako průvodčí, protože měl 3 děti a neuživil by je z toho, co si vydělal jako obchodník. V 86. vydělával miliony a myslel, že je má za to, jak je dobrý. Nejdůležitějším úkolem je teď zajistit hospodářskou prosperitu. V roce 1981 si Ronald Reagan vybral za ministra financí ředitele Merrill Lynch Donalda Reagana. Wall Street si s prezidentem dobře rozumí. Mluvil jsem s mnoha zástupci Wall Street. 100% stojí za prezidentem. Reaganova vláda s podporou ekonomů a lobbystů zahájila 30-letou éru deregulace bankovnictví. V roce 1982 deregulovala spořitelny a drobné banky a umožnila jim volně investovat peníze střadatelů. Ještě v 80. letech stovky spořitelen zkrachovaly. Daňoví poplatníci zaplatili 124 miliard dolarů. Mnoho lidí přišlo o celoživotní úspory. Je to největší bankovní loupež v našich dějinách. Tisíce ředitelů spořitelen skončili za mřížemi jako tuneláři.
K rekordmanům patřil Charles Keating. Řeknete nám něco? Když ho v roce 1985 začali vyšetřovat federální úřady, najal si ekonoma jménem Alan Greenspan. V tomto dopise bankovnímu dohledu Greenspan chválí Keatingův obchodní plán. Tvrdil, že nevidí nebezpečí v tom, když bude Keating dál investovat peníze svých klientů. Prý za to dostal 40 tisíc dolarů. Krátce poté skončil Charles Keating ve vězení. Elena Greenspana jmenoval Ronald Reagan předsedou federálních rezerv, tedy americké centrální banky. Znovu Greenspana jmenovali i prezidenti Clinton a Bush mladší. Během Clintonovy vlády deregulace pokračovala. Vedle Greenspana se na ní podíleli ministři financí Robert Rubin, bývalý manažer Goldman Sachs, a Larry Summers, profesor ekonomie z Harvardu. Finanční sektor, Wall Street, měl takový vliv, tolik lobbystů a tolik peněz, že krok za krokem ovládl politický systém. Demokratickou i republikánskou stranu. Koncem 90. let se finanční sektor spojil do několika kolosálních společností. Každá už byla tak velká, že by její kolaps ohrozil celý systém. A Clintonova vláda jim umožnila další růst. V roce 1998 vznikla fúzí Citicorp, Travelers Group a Citigroup, největší bankovní společnost světa. Tato fúze porušila Glass-Steagallův zákon, přijatý po velké krizi v 30. letech, který zakazoval bankám s drobnými vklady riskantní investiční spekulace. Měli zakázáno koupit Travelers. Ale Greenspan mlčel. Fed jim dal roční výjimku a mezi tím změnili zákon. V roce 1999 kongres vyslyšel naléhání Summerse s Rubinem a přijal Graham-Leach-Bliley-ův zákon, přezdívaný také zákon pro Citigroup. Rušil Glass-Steagallův zákon a uvolnil cestu dalším fúzím. Robert Rubin si později vydělal 126 milionů dolarů jako viceprezident Citigroup. Rozhovor pro film odmítl. Proč vznikají velké banky? Protože usilují o monopol, protože chtějí co největší vliv. Protože banky vědí, že těm velkým se vždycky pomůže. Trhy jsou z podstaty nestabilní, přinejmenším potenciálně nestabilní. Představte si je jako ropný tanker. Je velký, proto jej musíte rozdělit na segmenty, aby se ropa nepřelévala sem a tam a nepřevrhla loď. Konstrukce lodi tohle musí brát v úvahu. A po velké krizi bankovní regulace opravdu zavedly takové neprodyšně separované segmenty. Deregulace, ale tohle jejich rozdělení zrušila. Další krize přišla koncem 90. let. Investiční banky začaly spekulovat s akciemi internetových firem, což vyústilo v krach roku 2001. Investoři odepsali 5 miliard. Americká komise pro cenné papíry, která vykonávala dohled nad investičním bankovnictvím, neudělala nic. Jestliže federální orgány nečiní žádné kroky a oni je nečiní a samoregulační mechanismy očividně selhaly, je nutné, aby pojistky prosadil někdo jiný. Vyšetřování Eliota Spitzera ukázalo, jak investiční banky propagovaly internetové firmy, které už byly nad propastí. Analytiky platili podle toho, kolik jim získali zakázek. Jejich veřejná doporučení se lišila od toho, co říkali v soukromí. Merrill Lynch dala Infospace nejvyšší možný rating, přestože o firmě analytik řekl, že nestojí za nic. Dostal ho i Exide, přestože prý stál za hovno. Investiční banky se nezřídka hájily ne tím, že by se snad mýlili. Ale říkali, dělá to každý. Každý ví, o co jde. A na tyhle analýzy se stejně nikdo nemůže spoléhat. V prosinci 2002 přistoupilo 10 investičních bank na mimosoudní vyrovnání v celkové sumě 1,4 miliardy dolarů a slíbilo, že se polepší. Scott Talbot je hlavní lobista Sdružení finančního sektoru, jedné z nejvlivnějších skupin ve Washingtonu, která sdružuje významné bankovní společnosti světa. Vám nevadí skutečnost, že se několik vašich členských firm dopouštělo porušování zákona ve velkém? Mluvte konkrétněji. Dobrá, třeba... Každé porušování zákona je nepřijatelné.
Od zahájení deregulace byly největší finanční společnosti světa přistiženy při praní špinavých peněz, zpronevěře, účetních machinacích, a to znovu a znovu. Credit Suisse pomáhala financovat íránský jaderný program a sdružení leteckého průmyslu, které vyrábí balistické rakety. Všechny informace o jejich íránském původu byly odstraňovány. Banka dostala pokutu 536 milionů. Citibank vyvezla drogovým kartelům 100 milionů z Mexika. Nařídil jste jí, aby, cituji, ztratila všechny dokumenty pojící se k účtu? To jsem řekl v žertu na samém začátku. Nemyslel jsem to vážně. Hypoteční agentura Fannie Mae nadhodnotila do roku 2003 své příjmy o 10 miliard. Tyto předpisy jsou složité a na jejich výkladu se často neshodnou ani odborníci. Ředitel Franklin Reins, bývalý ředitel rozpočtového úřadu za Billa Clintona, obdržel na prémiích 52 milionů. Když byla UBS přistižena, jak pomáhá vyhnout se placení daní, odmítla spolupracovat. Jste ochotní poskytnout jména? Pokud to umožňují mezinárodní smlouvy, tak... Nejde o mezinárodní smlouvy, tohle je zpronevěr. Přestože společnostem hrozí bezprecedentní pokuty, investiční firmy popírají porušení zákona. Při jejich velikosti, když máte tolik produktů, se vyskytnou chyby. Bankovní služby jako by měly kriminální sklony, jaké se jinde jen tak nenajdou. Schválně, kdy například naposledy vyšetřovali Cisco nebo Intel, Google, Apple nebo IBM, nebo... Souhlasím s vaším srovnáním bankovnictví a moderních technologií. Čím to je? Jak to? Moderní technologie jsou z podstaty kreativní. Hodnoty a peníze tam vznikají tím, že vymyslíte něco nového, jiného. V 90. letech umožnila deregulace a technologický vývoj prudký nárůst nových finančních produktů, takzvaných derivátů. Ekonomové i bankéři tvrdili, že snižují rizika na trhu. Ve skutečnosti trh destabilizovali. Od konce studené války se hodně bývalých fyziků a matematiků rozhodlo uplatnit třeba místo vývoje zbraní na finančních trzích. A spolu s investičními bankéři a fondy vyvinuli jiné zbraně. Ano, Warren Buffett řekl, že jsou to zbraně hromadného ničení. Ani regulační orgány, ani politici nebo bankéři nebrali vážně vliv finančních inovací na stabilitu finančního systému. Díky derivátům mohli bankéři spekulovat skutečně s čímkoliv. Mohli sázet na vývoj cen ropy, na bankrot firem a dokonce i na počasí. Na přelomu tisíciletí už představovali deriváty neregulovaný trh o objemu 50 bilionů dolarů. V roce 1998 se jej pokusili regulovat. Brooksley Bornová absolvovala právnickou fakultu Stanfordu a jako první žena vedla jeho studentský právní časopis. Měla na starosti deriváty u firmy Arnold & Porter a prezident Clinton ji jmenoval předsedkyní CFTC, Komise pro dohled nad komoditními trhy. Brooksley Bornová mě požádala o spolupráci. Usoudili jsme, že je to vážný problém, který může destabilizovat trhy. V květnu 1998 CFTC zveřejnila návrh na regulaci derivátů. Clintonovo ministerstvo financí reagovalo. Náhodou jsem zrovna šel k Brooksley do kanceláře. Právě pokládala sluchátko telefonu. A měla tvář bílou jako stěna. Vzhlédla ke mně a povídá, volala Larry Summers. Přišlo za ním do kanceláře 13 bankéřů. Podal to velice kategoricky. V podstatě jí nařídil návrh stáhnout. V té době už banky silně závisely na příjmech z podobných aktivit. Vedlo to ke kolosální bitvě proti regulaci těchto nástrojů.
Nedlouho po Summersově telefonátu vydali Greenspan, Rubin a předseda Komise pro cenné papíry Arthur Levitt prohlášení, kde odsoudili návrh Bornové a doporučili deriváty neregulovat. Regulace obchodování s deriváty, které probíhá mezi profesionály mimo veřejné trhy, je zbytečná. Bohužel ji odmítli. Nejdřív Clintonova vláda a potom kongres. V roce 2000 senátor Phil Gramm předložil a prosadil zákon, který prakticky vyloučil regulaci derivátu. Sjednocují se trhy, snižuje se regulační zátěž a věřím, že je to potřebné. Po odchodu ze senátu se stal Phil Gramm viceprezidentem UBS. Jeho žena Wendy seděla od roku 1993 ve správní radě Enronu. Všichni pevně doufáme, že letos už bude konečně možné přijmout legislativu, která vhodným způsobem vytvoří právní rámec pro obchodování s deriváty. Larry Summers vydělal 20 milionů jako konzultant fondu, který obchodoval s deriváty. Souhlasím s tím, co tady řekl ministr Summers. V prosinci 2000 přijal kongres zákon o modernizaci komoditních trhů. Vznikl s přispěním lobbystů finančního sektoru a zakazoval regulaci derivátů. Jak to prošlo, bylo odstartováno. Po roce 2000 využití derivátů a nových finančních nástrojů velmi vzrostlo. K tomu mi dopomáhej Bůh. Když v roce 2001 nastupoval do úřadu George Bush mladší, byl americký finanční sektor výnosnější, větší a mocnější než kdy předtím. Dominovala mu pětice investičních bank, dvě finanční korporace, tři finanční pojišťovny a tři ratingové agentury. Všechny propojoval tentýž řetězec sekuritizace. Nový systém propojoval biliony v hypotéčních a dalších úvěrech s investory z celého světa. Když jste před 30 lety chtěli hypotéku na dům, ten, kdo vám půjčoval peníze, čekal, že je zaplatíte jemu. Půjčil vám vlastní peníze a chtěl je zpátky. Dnes máme sekuritizaci a tak ti, co půjčují, neriskují prodělek. Ve starém systému majitel domu každý měsíc splácel hypotéku a tyto peníze dostal věřitel. Protože hypotéka byla na desítky let, věřitelé si dávali pozor, komu půjčují. V novém systému věřitel prodá hypotéku investiční bance. Investiční banky dají dohromady tisíce hypoték a dalších úvěrů, včetně půjček na auto, studentských půjček a dluhů na kreditních kartách a vytvoří komplexní deriváty, zajištěné dluhové obligace CDO. Investiční banky pak prodávají CDO investorům. Splátky hypotéky tak putují k investorům po celém světě. Investiční banky platí ratingové agentury, aby posoudili kvalitu CDO. Obligace většinou dostaly nejvyšší možné hodnocení, 3A. Proto byly CDO oblíbené mezi penzijními fondy, které smějí investovat pouze do kvalitních papírů. Vznikla tak časovaná bomba. Věřitelům nezáleželo na tom, zda bude žadatel schopen splácet. Začali proto poskytovat čím dál rizikovější úvěry. Investičním bankám to bylo také jedno. Čím víc CDO prodali, tím vyšší měli zisky. A ratingové agentury placené bankami nenesly zodpovědnost, pokud se v hodnocení CDO mýlili. Všichni byli z obliga. Nebyla regulace a měli zelenou k poskytování dalších úvěrů. Mezi lety 2000 a 2003 se objem hypotéčních úvěrů téměř zčtyřnásobil. Nikdo z účastníků sekuritizace od samého začátku až nakonec neměl zájem na kvalitě hypotéky. Zajímal je jen co největší objem a jejich podíl na něm. Počátkem nového tisíciletí došlo k nárůstu nejrizikovějších úvěrů, takzvaných podřadných půjček. Tisíce podřadných půjček byly zabaleny do zajištěné dluhové obligace a ta přesto často dostala hodnocení 3A. Bylo tehdy možné vytvořit nějaké deriváty bez těchto nebezpečí. Například s povinností splatit nějakou částku, omezením možných rizik a tak dále.
Ale neudělali to, že ne? Neudělali to, i když měli. Ti lidé tehdy věděli, že hazardují? Podle mě ano. Investiční banky naopak dávaly podřadným půjčkám přednost, protože z nich měli vyšší úroky. Tak došlo k jejich masivnímu nabízení dlužníkům. Ti dostávali půjčky se zbytečně vysokými úroky. Mnoho jich dostali lidé, kteří je nemohli splatit. Všechny bonusy, které finanční instituce nabízely svým hypotečním agentům, se týkaly prodeje jejich nejziskovějších produktů, tedy podřadných půjček. Když úředník vydělá víc na podřadné půjčce, tak vám ji nabídne. Část druhá, bublina, 2001 až 2007. Náhle protékaly sekuritizačním řetězcem stovky miliard dolarů ročně. Protože si mohl hypotéku dovolit každý, ceny domů a nemovitostí raketově stoupaly. Vznikla tak největší finanční bublina v dějinách. Nemovitosti jsou nemovité. Každý je vidí, může v nich bydlet, může si na ně půjčit. Došlo k obřímu rozmachu stavebnictví, který vůbec nedával smysl. Ohromná nenasytnost finančního sektoru poháněla všechny ostatní. Takovou bublinu cen jsme zažili naposled koncem 80. let. Tehdy šlo o relativně mírný vzestup cen domů, a přesto tehdejší bublina vyústila silnou recesi. Mezi lety 96 a 2006 se ceny domů prakticky zdvojnásobily. Zaplatili vstupné $500 za přednášku, jak si pořídit vlastní kousek amerického snu. Goldman Sachs, Bear Stearns, Lehman Brothers, Merrill Lynch, jeli v tom všichni. Jenom podřadné půjčky vzrostly na objemu z 30 miliard ročně na víc jak 600 miliard ročně za 10 let. Věděli, co to udělá. Countrywide Financial, největší poskytovatel podřadných půjček, půjčil $97 miliard. Vydělal na tom přes $11 miliard. I prémie na Wall Street prudce rostly. Makléři a manažeři neuvěřitelně zbohatli. Lehman Brothers byla hlavním pojistitelem podřadných půjček a generální ředitel Richard Foote vydělal $485 milionů. Na Wall Street přinesla tato hypoteční a úvěrová bublina zisky ve výši stovek milionů dolarů. Do roku 2006 už 50% všech zisků 500 největších firem tvořily finanční instituce. Nebyly to skutečné zisky, nebyly to ani opravdové příjmy, jenom peníze vygenerované systémem, které účetně vedly jako příjem. A o 2-3 roky později dlužník nezaplatí a všechno je obráceně. Podle mě to bylo celoamerické, vlastně celosvětové letadlo. Zákon o ochraně domů a majetku dával rezervnímu systému mandát k regulaci hypotečního sektoru, ale jeho šéf Alan Greenspan to odmítal využít. Alan Greenspan řekl, ne, to by byla regulace, a tu odmítám. Robert Gnajzda stál 20 let v čele institutu Greenlining, organizace hájící práva spotřebitelů. Pravidelně se s Greenspanem scházel. Dávali jsme mu příklad Countrywide a jejich 150 různých typů hypoték s proměnou úrokovou sazbou. On na to řekl, že ani s doktorátem z matematiky byste hned nepoznali, který typ je pro vás výhodný a který ne. Tak jsme čekali, že s tím něco udělá. Ale jak rozhovor pokračoval, pochopili jsme, že se zasekl na svoji ideologii. Pak jsme se s Greenspanem sešli v roce 2005. Často jsme se scházeli i dvakrát ročně, vždy alespoň jednou ročně. Nezměnil názor. Alan Greenspan rozhovor pro film odmítl. V báječném novém světě okamžité celosvětové komunikace přispívá volný pohyb kapitálu k největší prosperitě v dějinách. Komise pro cenné papíry za konjunktury nezahájila žádné vyšetřování investičních bank. Z oddělení dozoru komise bylo propuštěno 146 zaměstnanců. O tom jste vypovídal? Ano.
Dalo by se říct, že došlo k systematické likvidaci, nebo jak to nazvat, možností komise prostřednictvím propouštění. Oddělení kontroly rizik komise bylo tedy zredukováno na jednoho člověka? Ano, když měl ten pán padla, mohl za sebou v oddělení zhasnout. Během bubliny si investiční banky sami půjčovaly víc peněz, aby mohly skupovat další půjčky a vydávat CDO. Poměru mezi vypůjčenými penězi a vlastními prostředky bank se říká leverage, finanční páka, a tento poměr rostl. Henry Paulson, generální ředitel Goldman Sachs a další finančníci přesvědčili komisi pro cenné papíry, aby zrušila omezení a umožnila investičním bankám půjčovat si ještě víc. Komise se, kdo ví proč, rozhodla nechat investiční banky riskovat víc peněz. Šílenství. Nevím proč, ale stalo se. 28. dubna 2004 komise pro cenné papíry posoudila zrušení dosavadních omezení. Řekli jsme si, jsou to velké firmy, což byly. A to znamená, že když se něco pokazí, bude to ohromný průšvih. Tady máte co dělat s těmi nejvyspělejšími finančními institucemi. Tyto společnosti dělají většinu obchodů s deriváty ve Spojených státech. Proto jsme některé oslovili, co o tom soudí. Společnostem skutečně připadá nový poměr. Přiměřený. Komisaři, souhlasíte s přijetím úprav tak, jak byly doporučeny? Ano. Ano. I já souhlasím. Takže odročuji zasedání. Poměr vypůjčených a vlastních peněz v bankovnictví dosáhl děsivých výšek. Investiční banky měly leverage až 33:1. To znamená, že minimální pokles hodnoty aktiv o pouhá 3% znamenal insolvenci. Ve finančním systému tikala ještě jedna bomba. AIG. Největší pojišťovna světa prodávala obrovské objemy derivátů CDS, swapů úvěrového selhání. Pro investory vlastnící zajištěné dluhové obligace CDO představovaly swapy úvěrového selhání pojistku. Investor, který si pořídil swap CDS, platil AIG čtvrtletně pojistné. Kdyby CDO ztratili hodnotu, AIG slíbila uhradit ztrátu. Na rozdíl od pojištění ale mohli swapy CDS kupovat od AIG i spekulanti a spekulovat tak na pád CDO, které vlastnil někdo jiný. V pojišťovnictví můžete pojistit jen to, co vám patří. Představte si, že každý vlastníme dům, ten můžu pojistit jen jednou. Ale prostředí derivátů umožňuje, aby si ten dům pojistil kdokoliv. Můžete si ho pojistit i vy, někdo další, klidně třeba 50 lidí. Takže když můj dům vyhoří, jsou ztráty v systému o mnoho vyšší. Protože swapy úvěrového selhání nebyly regulovány, nemusela AIG dávat stranou rezervy na pokrytí možných ztrát. Místo toho vyplácela obrovské prémie za každý podepsaný kontrakt. Pokud ale CDO ztratí hodnotu, AIG bude ztracená. V podstatě byli všichni odměňováni za to, že šíleně hazardují. V době prosperity generují krátkodobé příjmy a zisk, a tudíž prémie. Ale dlouhodobě společnost zbankrotuje. To je zvrácený systém odměňování. Divize finančních produktů AIG v Londýně vydala během konjunktury swapy úvěrového selhání v hodnotě 500 miliard dolarů. Mnoho z nich krylo dluhové obligace tvořené podřadnými půjčkami. 400 zaměstnanců této divize si mezi lety 2000 a 2007 přišlo na 3,5 miliardy dolarů. Joseph Cassano, ředitel divize finančních produktů, si vydělal 315 milionů. Je nepředstavitelné, a to nechci znít lehkomyslně, neumíme si představit scénář sebe méně realistický, při němž bychom prodělali byť jen jediný dolar z těchto transakcí. V roce 2007 poskytli AIG první varování její auditoři.
Joseph Saint-Denis rezignoval poté, co mu Cassano opakovaně bránil v přístupu k účtům divize finančních produktů AIG. Ukážu vám jednoho člověka, který nedostal žádné prémie. Byl to pan Saint-Denis, který se vás dva snažil varovat, že vás čekají velké potíže. Ze zoufalství podal výpověď a žádné prémie nedostal. V roce 2005 měl Raghuram Rajan, tehdy hlavní ekonom Mezinárodního měnového fondu, přednášku na výročním sympóziu v Jackson Hole k elitním bankéřům z celého světa. Kdo seděl v publiku? Byli tam, myslím, centrální bankéři z celého světa. Počínaje panem Greenspanem osobně. Byl tam Ben Bernanke i Larry Summers. A taky tam byl Tim Geithner. Mluvil jsem v podstatě o tom, jestli nové finanční produkty zvyšují ve světě riziko. A závěr byl, že ano. Rajanova přednáška se soustředila na strukturu bonusů, která štědře odměňovala krátkodobé zisky a nepostihovala pozdější ztráty. Tvrdil, že takové odměňování povzbuzuje bankovní úředníky k rizikům v míře, která může položit banku nebo celý bankovní systém. Je snadné dosahovat výsledků tím, že víc riskujete. Proto musíte při odměňování vzít v úvahu budoucí dopad. A v tom je zakopaný pes. Rajan tím udeřil hřebík na hlavičku. Řekl, prohlašujete, že jste vymysleli, jak dosahovat větších zisků s nižším rizikem. Já tvrdím, že jsou to větší zisky s vyšším rizikem. To je rozdíl. Summers hned vyletěl. V zásadě myslel, že kritizuji proměny finančního sektoru a měl obavy z regulací, které by tyto proměny zvrátily. V podstatě mě obvinil, že jsem brzdou pokroku. Chtěl se ujistit, že nechceme zavádět nové regulace, které by v té době omezily finanční sektor. Larry Summers rozhovor pro film odmítl. Vyděláte si 2 miliony nebo 10 milionů navíc za to, že ohrozíte zaměstnavatele. Riziko nese někdo jiný. Kývli byste na to? Většina těch, co dělali na Wall Street, řekla, jasně, to beru. The Hamptons, 2 hodiny cesty od New Yorku. Nikdy neměli dost. Nestačili jim jeden dům, nemuseli jich mít 5. A k ním ještě luxusní byt na Park Avenue. A museli mít vlastní soukromé letadlo. Myslíte, že jsou v sektoru ty mimořádně vysoké odměny oprávněné? Musím se ohradit proti výrazu mimořádně, vždyť všechno je relativní. Máte na Floridě dům u moře za 14 milionů dolarů a letní vilu v Sun Valley v Idaho. Se ženou vlastníte velkou sbírku obrazů. Richard Fult se na burze vůbec neukazoval. Pořád se u něj střídali kurátoři, měl dokonce i vlastní výtah. Dělal, co mohl, aby se nám vyhnul. Nechal si ho naprogramovat, aby mu ho řidič každé ráno přivolal a bezpečák mu podržel dveře. Tyhle 2 nebo 3 vteřiny jsou jediné, kdy mohl někoho potkat. Pak zmizel v 31. patře. Lehman vlastnila několik letadel. Je vám to známo? Je. Kolik jich bylo? Celkem 6, včetně Boeingu 767 plus vrtulník. Není to trochu moc letadel? Jsou to dominantní osobnosti, které vědí všechno nejlíp. Bankovnictví se změnilo v soupeření. Mám ho většího, než ty, takhle uvažovali. Všechno lze doložit. Obchody za 50 miliard? Málo. Za 100. Jsou to hazardéři. Impulzivní.
Jonathan Elpert je terapeut a mezi jeho klienty je řada manažerů z Wall Street. Je to součást jejich chování, jejich osobnosti a projevuje se to i mimo práci. Je pro ně normální zajít si na striptýz, brát drogy, mám uživatele kokainu, dost využívají prostituci. Neurologové provedli experiment, dávali lidi do magnetické rezonance a nechali je hrát hry, kde jsou odměnou peníze. A zjistili, že vyhrávání peněz stimuluje stejnou část mozku, jako když užíváte kokain. Hodně si jich myslí, že to musí dělat, aby uspěli, aby byli povýšeni, aby si jich všimli. Podle článku agentury Bloomberg utratí newyorské makléřské firmy za zábavu 5% příjmů. To zahrnuje i striptýz, prostituci a drogy. V roce 2007 jeden makléř zažaloval zaměstnavatele, že ho nutí vydržovat prostitutky pro jiné makléře. Naprosto ignorují dopad, který má jejich chování na společnost a na jejich rodiny. Je pro ně normální jít za prostitutkou a pak domů za ženou. Christine Davisová řídila z bytu spolek luxusních prostitutek několik ulic od newyorské burzy. Kolik bylo zákazníků? V té době kolem 10 000. Kolik z nich bylo z Wall Street? Z lepší klientely 40 až 50%. Z velkých Wall Streetských firm? Z Goldman Sachs? Lehman Brothers? Chodili všichni. U Morgan Stanley toho nebylo tolik. Myslím, že u Goldman Sachs v tomhle byli nejdál. Hodně klientů volalo, půjčte mi Lamborghini pro noc s tou holkou. Ti chlapi utráceli firemní peníze, většinou platili firemní kartou různých společností. Funguje to tak, že se tyto služby účtují jako opravy počítačů, výzkum trhu nebo konzultace nových produktů. Většinou jsem jim dala účet, ať si to dopíšou. A tento typ chování se vztahuje i na ředitele? Samozřejmě. Ano, vím, že se tak chovají. Jde to až nahoru. Jeden známý, který spolupracuje s významnou finanční skupinou, mi řekl, je na čase, aby se poučil o podřadných půjčkách a domluvil mi sezení s nějakými jeho makléři. A ten technik, co všechno dělal, se nesmírně nadchl, rozběhl se k počítači a vytáhl asi za 3 vteřiny cenné papíry Goldmana Sachs. Byla to naprostá hrůza. Dlužníci si vypůjčili nějakých 99,3% ceny společnosti, což znamená, že už neměli kapitál. Kdyby se něco pokazilo, musí ty hypotéky odepsat. Takhle přece nemůžete půjčovat. Přesto poskytnete 8 000 takových půjček, pak to projde rukama lidí z ratingových agentur a 2/3 těch půjček měly kvalitu 3A, tedy byly prý stejně bezpečné jako státní dluhopisy. No to je šílenství. Goldman Sachs prodala v prvním pololetí 2006 tyto toxické obligace za 3,1 miliardy dolarů. V čele Goldman Sachs tehdy stál Henry Paulson, nejlépe placený manažer Wall Street. Vítejte v Bílém domě. Rád vám oznamuji, že chci navrhnout Henryho Paulsona do funkce ministra financí. Má zkušenosti v obchodní sféře a důvěrně zná finanční trhy. Je známý svou poctivostí a bezúhonností. Možná si říkáte, že si Paulson těžce zvykal na skromný plat ve státních službách. Přesto pro něj bylo přijetí místa ministra nejlepší investicí v životě. Paulson musel prodat své akcie Goldmana Sachs za 485 milionů dolarů a díky zákonu, který prosadil Bush starší, nemusel zaplatit daně. Ušetřil 50 milionů. V roce 2007 napsal Alan Sloan o CDO vydaných v závěru Paulsonova ředitelování. Článek vyšel v říjnu 2007. Už tehdy lidé nespláceli 1/3 jejich hypoték. Dnes nesplácí skoro žádnou.
Mezi investory, kteří kupovali, byl i penzijní fond státních zaměstnanců státu Mississippi, který měsíčně vyplácí více než 80 tisíc důchodců. Přišli o miliony dolarů a nyní Goldman Sachs žalují. Průměrný roční důchod státního zaměstnance v Mississippi. Průměrný roční příjem zaměstnance Goldman Sachs. Příjem Henryho Paulsona v roce 2005. Koncem roku 2006 postoupili u Goldmana Sachse ještě dál. Dál prodávali toxické CDO, ale začali se proti nim pojišťovat a současně ujišťovali klienty, že jde o dobrou investici. Nákupem swapů úvěrového selhání u AIG mohli sázet na propad CDO jiných společností. Ptal jsem se jich, jestli někdo obvolal klientů, jestli jim řekli, tyhle hypotéky se nám už nelíbí, měli byste to vědět. Chápete? Nic neodpověděli, ale slyšel jsem v telefonu, jak se tomu smějí. Goldman Sachs nakoupili u AIG swapy za minimálně 22 miliard. Bylo to tolik, až si uvědomili, že i AIG může zbankrotovat. Proto vzali dalších 150 milionů a pojistili se proti pádu AIG. V roce 2007 zašli u Goldmana Sachse ještě dál. Začali prodávat CDO tak, že čím víc klienti prodělají, tím víc vydělají oni. Ředitel a manažeři Goldman Sachs rozhovor odmítli. V dubnu 2010 je předvolal kongres. Prodali jste cenné papíry Timberwolfu za 600 milionů dolarů. Než jste je prodali, vaši prodejci se o tom bavili mezi sebou takto. Bože, ten Timberwolf je ale sračka. Ten e-mail mi poslali koncem června, až po prodeji. Ne, Timberwolf jste prodávali i po tom mailu. To jsme prodávali. Přesně tak. V dalším mailu z 1. července 2007 nařizujete prodejcům. Timberwolf má nejvyšší prioritu. Nejvyšší prioritu má prodej sraček? Pokud se vaše zájmy střetávají se zájmy klienta, nejste povinni klienta informovat, když má klient opačný zájem, to se ptám. Pane předsedo, nechápu, co je opačný zájem. Chápete, jen se vyhýbáte odpověď. Souhlasíte, že je vaší povinností jednat v nejlepším zájmu vašeho klienta? Opakuji, senátorko, že máme povinnost sloužit klientům tím, že jim ukážeme náklady transakcí, pokud nás o to požádají. Co si myslíte o prodeji cenných papírů, které vaši vlastní lidé považují za sračky? Nevadí vám to? Myslím, že by mi to vadilo. Hypoteticky. To jsme už slyšeli. Nechápu. Takhle to řekli. To je ale sračka. Stojí za hovno. Dneska jsem tu neslyšel nic, co by ve mně vzbudilo dojem, že je u nás něco špatně. Není to střet zájmu, když něco někomu prodáte, přitom se snažíte ten samý cenný papír potopit a navíc to člověku, kterému ho prodáte, ani neřeknete. Vám tohle nevadí? V kontextu tvorby trhu to není žádný střet zájmu. Když jste slyšel, co vaši zaměstnanci psali v mailech, bože, to je sračka, bože, to stojí za hovno, co jste si myslel? Bylo nešťastné napsat tohle do mailu. Nestydíte se? Bylo to velice nešťastné. Prosím. Tohle napsat, co tomu říká? Je nešťastné, že to vyjádřili jakoukoliv formou. Myslíte, že i vaše konkurence měla tyto aktivity? Ano. A v ještě větší míře než my. Manažer hedžového fondu John Paulson vydělal 12 miliard dolarů tím, že sázel proti hypotečnímu trhu. A když Paulsonovi došly hypoteční produkty, prostě ve spolupráci s Goldman Sachs a Deutsche Bank vyprodukoval další. I Morgan Stanley prodávala hypoteční obligace a zároveň sázela proti nim. Dnes ji žalují penzijní fondy státních zaměstnanců za zpronevěru. V žalobě viní Morgan Stanley z toho, že věděla, že její CDO nestojí za nic. Přestože měli rating 3A, Morgan Stanley sázela na pád. Tak vydělala 100 miliony dolarů a investoři přišli téměř o všechno. Goldman Sachs, John Paulson a Morgan Stanley nebyli sami.
Hedžové fondy Tricadia a Magneter vydělali miliardy sázením proti CDO, které sami vydali. Tyto dluhové obligace nabízely jako bezpečnou investici. Čekali byste, že si penzijní fondy řeknou, jsou to podřadné půjčky, proč bychom je kupovali? Ale lidé z Moody's a Standard & Poor's říkali, že jsou kvalitní. Ani jeden z těch cenných papírů nevydali bez doporučení všech ratingových agentur. Tři hlavní ratingové agentury, Moody's, Standard & Poor's a Fitch, vydělali miliardy doporučováním riskantních investic. Moody's mezi lety 2000 a 2007 své zisky zčtyřnásobila. Moody's a S&P jsou placeny podle toho, kolik ratingů vydají. Čím víc hodnocení 3A, tím vyšší čtvrtletní zisky. Jako kdybyste zašli do Timesu a řekli, když o mě napíšete dobře, dám vám 500 000, jinak nedám nic. Ratingové agentury mohly rozhazování zastavit, říct, je nám líto, ale zpřísníme standardy. Tohle je moc. A hned by odřízli většinu prostředků jdoucích do rizikových úvěrů. Místo hrstky produktů se třemi A, jich najednou byly tisíce a tisíce. Hodnotily se v té době 100 miliardové objemy. Ročně? Ročně, ano. Už jsem ve věci ratingových agentur vypovídal před oběma komorami kongresu a pokaždé vytáhli prominentní právníky, specialisty na ústavu, oháněli se právem na svobodu projevu a tvrdili, že když něco prohlásíme za 3A, je to čistě náš názor. Nemáte se na něj spoléhat. Hodnocení vyjadřují náš názor. Náš rating je jen názor. Názor. Všechno jsou to jen názory. Snažíme se zdůraznit fakt, že naše hodnocení jsou čistě náš názor. Nám své názory nesdělili. Všichni rozhovor odmítli. Ratingy nevyjadřují tržní hodnotu cenného papíru, volatilitu jeho ceny ani jeho vhodnost pro investice. Část třetí. Krize přichází. Vystoupila u nás řada ekonomů, kteří říkají, je to bublina, každou chvíli praskne a bude to vážný problém pro hospodářství. Někteří i tvrdí, že to může odstartovat recesi. Jak vypadá nejhorší scénář, pokud by skutečně došlo k rapidnímu poklesu cen domů po celé Americe? Nesouhlasím s vaší premisou. Je to nepravděpodobné. Nikdy nedošlo k takovému poklesu cen na celostátní úrovni. Ben Bernanke stojí v čele Fedu od února 2006. To byl zenit podřadných půjček. Ale přes četná varování Bernanke ani Fed neudělali nic. Ben Bernanke rozhovor odmítl. Robert Gnajzda se s Benem Bernankem a radou Fedu sešel ještě třikrát. Až při posledním setkání naznačil, že je něco špatně. A že by s tím vláda měla něco dělat. Kdy to bylo? Ve kterém roce? 2009, 11. března. Letos? Letos jsme se sešli. A v předchozích letech, když jste se sešli, ani v roce 2008, nic? Nic. Jedním z šesti guvernérů Fedu podřízených Bernankemu byl i Frederick Mishkin, kterého prezident Bush jmenoval v roce 2006. Účastnil jste se pololetních jednání mezi Robertem Gnajzdou, Greenlining a radou Fedu? Ano, dokonce jsem byl členem výboru pro spotřebitelské otázky. Varoval vás naprosto jednoznačně, co se děje. Přišel do federálního rezervního systému s doklady půjček, jaké byly tehdy poskytovány. Vy jste ho vyslechli a nic víc. Ano, opakuji, že neznám detaily, co se týče... Tedy vlastně nemám dost... Ať nám poskytl jakékoliv informace, nejsem si jistý, co přesně... Už si nepamatuji tu tehdejší diskusi, ale samozřejmě otázka vždy je, do jaké míry je to typické. Proč jste to nezkoumali? Myslím, že to zkoumali. Máme na to lidi, celou pracovní skupinu. To nemyslíte vážně? Všechno byste našli? Teď je hrozně snadné říkat, že se to dalo najít.
Už v roce 2004 FBI varovala před epidemií hypotečních zpronevěr. Hlásila nadhodnocená ocenění domů, padělané podklady pro půjčky a další podvodné aktivity. V roce 2005 hlavní ekonom MMF Raghuram Rajan varoval, že riskantně nastavené odměňování může vést ke krizi. Pak přišlo varování Nouriela Roubineho v roce 2006, články Elena Slouna v časopisu Fortune a ve Washington Post v roce 2007 a varování MMF. Řekl jsem jménem celé instituce, že před námi stojí kolosální krize. Komu všemu? Vládě, financím, Fedu, všem. V květnu 2007 rozeslal manažer hedžového fondu Bill Ackman prezentaci nazvanou Kdo bude obětním beránkem, v níž popisoval, jak bublina praskne. A počátkem roku 2008 vydal Charles Morris svou knihu o blížící se krizi. Nejste si jistí, co dělat. A i když máte nějaké tušení, že účetní standardy jsou nahlodané, otázka je, jestli byste do toho měl zasahovat. V roce 2008 už domovních exekucí přibývalo a řetězec sekuritizace implodoval. Věřitelé už nemohli prodávat půjčky investičním bankám. A když dlužníci přestali splácet, desítky věřitelů krachovaly. Chuck Prince ze Citibank se proslavil slovy musíme tančit, dokud hudba hraje. Jenže už když to říkal, hudba dohrála. Trh z CDO se zhroutil a nechal investičním bankám neprodejné půjčky, zajištěné dluhové obligace a nemovitosti v ceně stovek miliard. Když začala krize, měli jak Bushova vláda, tak federální rezervní systém otřesné zpoždění. Nechápali její rozsah. Kdy přesně vás poprvé napadlo, to vypadá špatně, tohle je zlé. Vzpomínám si moc dobře. Bylo to na jednání G7 v únoru 2008. Vím, že jsem to probírala s Henkem Paulsonem. Jasně si pamatuji, jak jsem mu říkala, sledujeme blížící se tsunami a vy pouze navrhujete probírat, jaké si na to oblečeme plavky? Co na to řekl? Co si myslel? Všechno je v podstatě pod kontrolou. Pečlivě tenhle problém studujeme a je to pod kontrolou. Budeme růst dál. A samozřejmě, když dál rostete, tak nejste v recesi, ne? To je přece všem jasné. Recese začala 4 měsíce před tímto Paulsonovým prohlášením. V březnu 2008 došly investiční bance Bear Stearns prostředky. Získala ji JP Morgan Chase za $2 za akcii. Dohodu podepřela záruka ve výši 30 miliard dolarů z federálních rezerv. V tuhle chvíli mohla vláda zasáhnout a provést nejrůznější opatření, která by snížila systémové riziko. Doneslo se mi z některých zdrojů, že tím to nekončí. Že přijdou další katastrofy. Sleduji investiční banky, spolupracuji s Fedem a s komisí. Posilujeme jejich likviditu. Posilujeme jejich kapitálovou situaci. Neustále dostávám hlášení. Naši regulátoři jsou ostražití. 7. září 2008 Henry Paulson oznámil, že stát převezme Fannie Mae a Freddie Mac, dva hypoteční obry na pokraji bankrotu. Naše dnešní kroky neznamenají změnu postoje vůči korekturám trhu bydlení. Dál věříme v sílu ostatních amerických finančních institucí. O 2 dny později Lehman Brothers oznámila rekordní ztrátu 3,2 miliardy dolarů a její akcie se propadly. Pád Lehmanu a AIG v září stejně všechny překvapil. Chci říct, bylo to po červenci a po Freddie a Fannie. A přitom evidentně ještě v září tak velké potíže opravdu nikdo nečekal. Myslím, že je to tak. Bear Stearns měl 3A ještě měsíc před bankrotem. Ne, měl 2A. 2A? Ano. Dobře, ale 2A není bankrot. Ne, je to vysoké investiční hodnocení. Solidní investice. Lehman Brothers 2A pár dní před krachem. AIG 2A pár dní před záchranou.
Fannie Mae a Freddie Mac měli 3A těsně, než dostali státní pomoc. Citigroup, Merrill Lynch, všichni měli solidní hodnocení. Jak je to možné? To je dobrá otázka. Výtečná otázka. Obešel vůbec někdy někdo z vlády velké hráče, aby jim řekl, je to vážné, řekněte nám, jak si stojíte, a už žádné keci kolem. Jak jste na tom? No, zaprvé je to přece práce regulátorů, ne? Mají za úkol sledovat rizika jednotlivých institucí a měli obšírné znalosti, které, pokud vím, ještě rozšířili, jak krize pokračovala. Proto... Promiňte, ale tohle prostě není pravda. Jak to, že ne? V srpnu 2008 vám bylo známo, jaké ratingy mají Lehman Brothers, Merrill Lynch a AIG. Připadaly vám přiměřené? No, v té době už bylo jasné, že předchozí ratingy byly nepřesné, tak byly sníženy. Nebyly. Pokračovaly úpravy pod vlivem obav sektoru a ceny akcí. Žádné úpravy. Tyto společnosti měly hodnocení 2A ještě pár dní před zásahem státu. V tom případě musím říct, že o tom nevím dost, abych mohl odpovědět. Guvernér Fred Mishkin podá k 31. srpnu demisi. Chce se vrátit k výuce na Kolumbijské univerzitě. Proč jste odešel v srpnu 2008 z Fedu? Uprostřed nejhorší finanční krize. Abych měl čas na korektury své učebnice. Po jeho odchodu jsou v radě Fedu prázdná už 3 ze 7 křesel, když je hospodářství nejvíc potřebuje. Vaše učebnice je jistě důležitá, ale v srpnu 2008 se děly i důležitější věci, nemyslíte? V pátek 12. září došly Lehman Brothers prostředky. Celé investiční bankovnictví šlo ke dnu. Byla ohrožena stabilita celosvětového finančního systému. O víkendu svolali Henry Paulson a Timothy Geithner, šéf newyorského Fedu, krizové jednání ředitelů velkých bank ve snaze Lehman Brothers zachránit. Ale Lehman nebyla sama. Další investiční banka Merrill Lynch rovněž stála na pokraji krachu. Tu neděli ji koupila Bank of America. Jediná banka, která měla zájem o Lehman Brothers, byla britská Barclays, ale britský bankovní dohled požadoval po americké vládě záruky. Paulson to odmítl. Ani Lehman Brothers, ani vláda neměli záložní plány pro bankrot. Všichni jsme nasedli do taxíku a jeli do místní pobočky Fedu. Chtěli mít bankrot podaný před půlnocí 14. září. Naléhali jsme na ně, že to bude strašná katastrofa. V jednu chvíli jsem použil i slovo Armageddon. Jestli opravdu plně zvážili následky toho, co požadují, reakce trhu bude nepředstavitelná. To jste řekl? Ano. Odpověděli, že zvážili všechno, co jsme jim řekli, a stejně jsou přesvědčeni, že aby uklidnili trhy a pohnuli se situací, je nutné, aby Lehman vyhlásila úpadek. Uklidnili trhy? Ano. Kdy jste se dozvěděla, že Lehman Brothers bude bankrotovat? Až potom. Po bankrotu? Ani. No dobře. A jak jste reagovala, když jste to zjistila? Proboha. Paulson s Bernankem nekonzultovali další vlády a neznali zahraniční insolvenční zákony. Lehman Brothers v Londýně vyklízejí kanceláře. Podle britského zákona musela pobočka v Londýně okamžitě zavřít. Všechny transakce se zastavily a byly to tisíce a tisíce transakcí. Hedžové fondy, které měly aktiva u Lehman Brothers v Londýně, zjistili ke své hrůze, že se k ním nedostanou. Jeden z uzlů sítě vypadl a to mělo kolosální dopad na celý systém. Nejstarší investiční fond Ameriky odepsal 750 miliard dolarů v půjčkách z bankrotované bance Lehman Brothers. Pád Lehman Brothers vyvolal propad krátkodobých úvěrů, jimiž mnoho firem financuje provozní náklady, včetně výplat. Musí propouštět zaměstnance, nekupují součástky. Celá výroba se zastaví. Lidé se náhle probudili a řekli si, čemu se dá věřit, už ničemu.
AIG dlužila držitelům jejich swapů úvěrového selhání 13 miliard a neměla je. AIG byla další úzel. Kdyby padla, tak by ani letadla nesměla vzlétnout. 17. září převzal AIG stát. O den později žádají Bernanke s Paulsonem po kongresu 700 miliard dolarů na záchranu bank. Varují, že jedinou alternativou je finanční kolaps. Bylo to děsivé. Pochopte, celý systém zamrzl. Všechny finanční složky, všechny úvěrové složky. Nikdo si neměl kde půjčit. Byl to infarkt globálního finančního systému. Hraj s kartami, které jsem dostal. Hodně z toho, co řeším, jsou následky toho, co se udělalo často před mnoha lety. Ministr Paulson měl projevy po celý podzim a všechny možné příčiny krize a jejich hodně identifikoval. Proto nevím... To nemyslíte vážně? Myslím to vážně. Co jste od něj čekal? Nebo čeho jste se nedočkal? Byl to přece přední zastánce zákazu regulace swapů úvěrového selhání a také navýšení finanční páky pro investiční banky. Opakuju, co tedy... Zmínil se někdy o těchto bodech. Já jsem to neslyšel. Můžeme to na chvilku vypnout? Henry Paulson rozhovor pro film odmítl. Stát zachránil AIG a tam majitelům swapů úvěrového selhání, hlavně Goldman Sachs, ihned vyplatila 61 miliard dolarů. Paulson, Bernanke a Tim Geithner přinutili AIG, aby je vyplatila v plné výši a nechtěla sjednat výhodnější cenu. Záchrana AIG stála daňové poplatníky 150 miliard dolarů. AIG prošlo 160 miliard, 114 miliard skončilo v Goldman Sachs. Paulson s Geithnerem přinutili AIG, aby se vzdala možnosti žalovat Goldman Sachs a další banky ze zpronevěry. Není to zvláštní, když má řešení krize na starosti bývalý ředitel banky Goldman Sachs, tedy člověk, který sehrál významnou roli při jejím rozpoutání? Podle mě je přesnější říct, že současné finanční trhy jsou složité. 4. října 2008 podepsal prezident Bush záchranný balíček za 700 miliard. Ale burzy po celém světě dál padaly a množily se obavy z přicházející celosvětové krize. Pomoc bankám nezastavila pokračující propouštění ani exekuce. Nezaměstnanost ve Spojených státech i v Evropě překročila 10%. Krize se prohlubuje a šíří do celého světa. To už jsem měl opravdu strach, protože jsem nečekal, že celý svět půjde ke dnu současně a stejně rychle. V prosinci 2008 hrozil bankrot General Motors a Chrysleru. Američtí spotřebitelé začali šetřit a čínským továrnám se tak zhroutil trh. O práci přišlo přes 10 milionů čínských dělníků. Nakonec to vždycky nejhůř odnesou ti nejchudší. Můžete vydělat hodně peněz. 70, 80 dolarů měsíčně. Jako rolník na venkově tolik peněz nevyděláte. Dělníci posílají svoje platy domů pro svoji rodiny. Krize začala v Americe. Všichni víme, že přijde i do Číny. Některé továrny zkoušejí propouštět. A někdo schudne, protože přijde o práci. Jejich životy budou těžší. Rostli jsme asi o 20%. Byl to jedinečný rok. A potom najednou toto čtvrtletí minus 9%. Vývoz skolaboval o nějakých 30%. Byla to rána. Jako pád ze skály. Pád. Ještě během začátku krize jsme nevěděli, kam až se rozšíří, ani jak bude těžká.
A pořád jsme doufali, že se nám podaří nějak tomu vyhnout a vyjít z bouře celý. Ale to nejde. Svět se globalizoval. Ekonomiky jsou propojené. Počátkem roku 2010 proběhlo ve Spojených státech 6 milionů exekucí. Kdykoliv dojde k exekuci něčího domu, dotkne se to všech, kteří bydlí v okolí. Když jde dům do prodeje, prodá se za nižší cenu. Než se ho podaří prodat, nebude ani udržovaný. Odhadujeme, že to čeká ještě 9 milionů domácností. Byli jsme se o víkendu podívat, jaké domy jsou na prodej. Viděli jsme jeden, který se nám líbil. Měli jsme splácet 3 200 dolarů měsíčně. Kolomba Ramosová ani její manžel neumí anglicky. Podvedl je hypoteční agent placený z objemu půjčky. Všechno bylo krásné. Dům byl překrásný, splátky malé. Výhra v loterii. Pak přišla první měsíční splátka. Je mi tak líto mého muže. Protože pořád tvrdě pracuje. Máme 3 děti. Velká většina lidí tady jsou bohužel lidi, které semlela krize, žili ze dne na den a pak to najednou nešlo. Z podpory hypotéku neutáhnete. Ani leasing. Jezdil jsem s dřívím. Pak zavřeli všechny dřevařské podniky nahoře u nás, pily a všechno ostatní. Tak jsem se přestěhoval sem na jih, dělal jsem na stavbách. Ale i to už je pryč. Hrůza. Je tu spousta lidí a brzy táborů, jako je tenhle, přibude, protože nikde není práce. Část 4. Zodpovědní. Když se bance dařilo, dařilo se i nám. A když se bance nedařilo, nedařilo se také nám. Lidé, kteří přivedli firmy k bankrotu a uvrhli svět do krize, se vyhnuli následkům a jejich kapsy se to nedotklo. 5 ředitelů Lehman Brothers si mezi lety 2000 a 2007 vydělalo víc jak miliardu dolarů. Když banka zkrachovala, peníze jim zůstaly. Tak to funguje. Je nesmysl poskytnout půjčku, kterou nebude dlužník splácet. Proděláme. My i on. Dlužník, celá společnost i my. Ředitel Countrywide Angelo Mozzillo vydělal mezi lety 2003 a 2008 470 milionů dolarů. Z toho 140 milionů díky tomu, že se zbavil akcí Countrywide rok před jejím pádem. Když podnik zkrachuje, je to vina správní rady, protože ona jmenuje a odvolává ředitele a přijímá strategická rozhodnutí. Problém se složením správních rad v Americe je v tom, jak jsou voleny. Většinou si je totiž vybírá ředitel. Správní rada a komise pro odměňování. Tyto dva orgány dokážou nejlépe zhodnotit odměny pro manažéry. Jak si v posledních 10 letech vedli? Kdybych to vzal jako ve škole, dal bych jim 2, protože... Dvojku? Ano, 2. Ne 5? 5 ne. Stan O'Neill, generální ředitel Merrill Lynch, vydělal v letech 2006 a 2007 90 milionů. Když přivedl firmu ke krachu, správní rada přijala jeho rezignaci a obdržel odchodné 160 milionů dolarů. Stan O'Neill dostal místo vyhazovu zlatý padák za 161 milionů. Tak se v tu chvíli rozhodla správní rada. Jak byste to rozhodnutí oznámkoval? To už je těžší. Asi bych dal 2. O'Neillův nástupce John Tain dostal v roce 2007 87 milionů. A v prosinci 2008, 2 měsíce poté, co Merrill Lynch zachránili peníze daňových poplatníků, rozdal Tain se správní radou miliardové prémie.
Divize finančních produktů AIG v březnu 2008 prodělala 8 miliard dolarů. Místo, aby vyhodili ředitele divize Josepha Cassana, udělali z něj konzultanta za milion měsíčně. Chceme zajistit tyto hlavní hráče, aby klíčoví zaměstnanci divize finančních produktů nestratili jejich znalosti. Zúčastnil jsem se zajímavé večeře, kterou pořádal Hank Paulson. Je to něco přes rok. S úředníky a několika řediteli největších amerických bank. A ku podivu všichni tito pánové prohlašovali, byli jsme příliš chamtiví, neseme spolu zodpovědnost. Dobře. A pak se obrátili na ministra financí a říkali, měli byste nás víc regulovat, protože jsme moc chamtiví. Zastavíte nás jedině regulací. Mluvil jsem na toto téma s mnoha bankéři, včetně těch nejvýznamnějších. A tohle je vážně poprvé, co slyším, že by někdo opravdu chtěl, aby mu regulovali jeho finanční bonusy. Ano, protože to bylo ve chvíli, kdy měli strach. A hned potom, co se našlo nějaké řešení krize, si to nejspíš rozmysleli. Banky ve Spojených státech jsou dnes větší a mocnější než kdykoliv předtím a je jich čím dál méně. Ubývá konkurence. Hodně malých bank pohltili ty větší. JP Morgan je dnes ještě větší, než byla předtím. JP Morgan nejdřív převzala Bear Stearns a potom Vamo. Bank of America převzala Countrywide a Merrill Lynch. Wells Fargo převzala Vachovy. Po přestálé krizi se finanční sektor, včetně sdružení finančního sektoru, zuby nechty brání jakýmkoliv reformám. Zaměstnávají 3000 lobbystů. 5 na každého poslance nebo senátora. Nepřipadá vám, že má finanční sektor ve Spojených státech velký politický vliv? Ne, myslím, že tady ve Washingtonu je zastoupená celá země. A myslíte, že všechny složky americké společnosti mají zajištěný rovný a spravedlivý podíl na moci? Můžete se zúčastnit každého slyšení. Ano, myslím. Každý se může zúčastnit slyšení, ale ne každý může poskytovat částky, které poskytuje váš sektor na lobbying nebo podporu volebních kampaní. Mezi lety 1998 a 2008 finanční sektor utratil za lobbying a volební kampaně přes 5 miliard dolarů. Od příchodu krize utrácí ještě víc. Finanční sektor užívá svůj vliv i jiným způsobem, který si většina Američanů ani neuvědomuje. Skorumpoval samotné studium ekonomie. Deregulace měla nesmírnou finanční a intelektuální podporu, protože lidem šlo o jejich vlastní prospěch. Zdrojem té iluze byli především ekonomové. Od 80. let byli hlavními propagátory deregulace ekonomové z akademických kruhů. Sehráli tak významnou roli v utváření politiky státu. Málo který z těchto odborníků varoval před krizí a i poté, co nastala, jich řada reformám brání. Lidi, co to propagovali, brali velké peníze jako konzultanti. Profesoři obchodních fakult určitě nežijí z univerzitního platu. Žijí si mnohem lépe. Za posledních 10 let finanční sektor přispěl na politiku Spojených států asi 5 miliardami dolarů. To je docela hodně peněz. Vás to netrápí? Ne. Martin Feldstein je harvardský profesor a jeden z nejvýznamnějších ekonomů světa. Jako ekonomický poradce prezidenta Reagana patřil k hlavním autorům deregulace. Od roku 1988 až do roku 2009 seděl ve správní radě jak AIG, tak i její divize finančních produktů. Dostával miliony dolarů. Nežalíte toho, že jste byl ve správní radě AIG? Bez komentáře, ne, nijak toho nežalím, to můžu říct, rozhodně ne. Ne. Dobrá. A nežalíte rozhodnutí, která AIG učinila? O tom nemůžu nic dalšího říct. Učil jsem na severozápadní v Chicagu, na Harvardu a Kolumbijské.
Glenn Hubbard je děkanem obchodní fakulty Kolumbijské univerzity a za George Bushe mladšího předsedal Radě ekonomických poradců. Nepřipadá vám, že tu má finanční sektor přílišný politický vliv? Neřekl bych, ne. Určitě by vás to nenapadlo, kdybyste viděl, jak to schytávají ve Washingtonu. Řada prominentních ekonomů vydělávala bokem miliony a pomáhala finančnímu sektoru ovlivňovat veřejné mínění i politiku. Analysis Group, Charles River Associates, Compass Lexicon a Law and Economics Consulting Group řídí mnoha miliardové odvětví, které pronajímá univerzitní experty. Jejich služby využili i Ralph Chioffi a Matthew Tenin, manažeři hedžového fondu Bear Stearns, stíhaní za zpronevěru. Najali si Analysis Group a oba byli osvobozeni. Glenn Hubbard dostal za svědectví v jejich prospěch $100,000. Řekl byste, že ekonomie trpí problémem se střetem zájmů? Nevím, jak to myslíte. Nemyslíte, že podstatná část ekonomie, řada ekonomů, se dopouští střetu zájmů, který by mohl nějak zpochybnit nebo ovlivnit další? Už vám rozumím. Pochybuji. Podívejte, většina ekonomů akademiků to nejsou bohatí biznismeni. Hubbard si ročně vydělá $250,000 za členství ve správní radě MetLife. Dřív seděl i ve správní radě Capmark, který zkrachoval v roce 2009. Dělal také poradce v Nomuře, ředitele KKR Financial a v mnoha dalších společnostech. Laura Tysonová, která rozhovor pro tento film odmítla, je profesorka Kalifornské univerzity v Berkeley. Předsedala Radě ekonomických poradců a poté řídila Národní ekonomickou radu Clintonovy vlády. Krátce po odchodu ze státních služeb vstoupila do správní rady Morgan Stanley s platem $300,000 ročně. Ruth Simonsová, rektorka Brownovy univerzity, si ročně přijde na $300,000 v radě Goldman Sachs. Larry Summers, který jako ministr financí sehrál klíčovou roli v deregulaci derivátů, se stal v roce 2001 rektorem Harvardu. Jako rektor si vydělal miliony coby konzultant hedžových fondů a další miliony na přednáškách pro investiční banky. Podle svého majetkového přiznání vlastní Summers majetek mezi 16,5 a 39,5 miliony dolarů. Frederick Mishkin se po odchodu z Fedu vrátil na obchodní fakultu Kolumbijské univerzity a do svého majetkového přiznání uvedl 6 až 17 milionů dolarů. V roce 2006 jste se podílel na studii islandského finančního systému. Ano, ano. Island je země s vynikajícími institucemi, minimální korupcí, je to právní stát. Hospodářství se přizpůsobilo finanční liberalizaci, prozíravé regulace a dozor hrají silnou roli. Ano, a to byla chyba. Ukázalo se, že státní regulace a dozor nebyly na Islandu až tak silné. Co vás vedlo k tomu, že silné jsou? Vždycky vycházíte z informací, které máte. Převládal názor, že Island má velice dobré instituce. Byla to rozvinutá země a neměli... Kdo vám to řekl? Jakým výzkumem jste to podložil? Mluvíte s lidmi, důvěřujete centrální bance, která přitom zklamala ve svojí roli. A to evidentně vedlo... Proč důvěřujete centrální bance? Snažíte se. Vycházíte z informací, které máte. Jaký jste měl honorář? Dostal jsem, myslím, že to je veřejná informace. Za tuto studii zaplatila islandská obchodní komora $124,000. V životopisu byl název studie změněn z finanční stabilita Islandu na finanční nestabilita Islandu. Ať je to jakkoliv, asi to bude překlep. Je to překlep. Podle mého by mělo být veřejně dostupné, když někdo publikuje výzkum na dané téma, jestli nemá nějaký střet zájmů s tématem. Ale pokud vím, žádný takový předpis neplatí. Neumím si představit, že by to někdo vynechal. Neuvedl to ve svém výstupu. Za takové selhání by hrozily významné akademické sankce. Nikde ve studii nevidím ani zmínku, že by vás za to platila islandská obchodní komora. Ne, není to tam. Dobře.
Richard Portis, nejznámější britský ekonom a profesor na London Business School, rovněž dostal v roce 2007 zaplaceno od Islandské obchodní komory za studii, která chválila islandské bankovnictví. Banky jsou vysoce likvidní. Vydělali i na zhroucení islandské koruny. Jsou to silné banky. Jejich financování je pro nás následující rok zajištěno. Jsou dobře vedené. Děkujeme. Jako Myškin ani Portis příspěvek islandské obchodní komory neuvedl. Vyžaduje Harvard zveřejnit případný střet zájmů v publikaci? Pokud vím, ne. Vy požadujete po lidech, aby hlásili odměny za aktivity mimo školu? Ne. Není to problém? Proč by měl být? Martin Feldstein ve správní radě AIG, Laura Tysonová ve správní radě Morgan Stanley, Larry Summers vydělává 10 milionů dolarů ročně jako konzultant finančních společností. To není důležité? Ne, v podstatě není. Jste autorem celé řady článků na mnoho různých témat. Nikdy vás nenapadlo podívat se na rizika nulové regulace svapů úvěrového selhání? Nikdy. A totéž platí o odměňování manažerů, o správě korporací, o dopadu příspěvků na kampaně? Nevím, co bych k těmto tématům mohl dodat. Dívám se na váš životopis. Připadá mi, že většina vašich mimo akademických aktivit jsou konzultační a manažerské pozice ve finančním sektoru. Souhlasil byste s takovým shrnutím? Ne, pokud vím, klienti, kteří se mnou konzultují, ani v mém životopisu nejsou, takže... Komu děláte konzultanta? Nemyslím, že bych vám to musel říkat. Dobrá. Dám vám ještě pár minut a potom končíme. Děláte konzultanta finančním institucím? Stručně řečeno ano. A? Ale nechci to tu rozebírat podrobně. Jsou mezi vašimi klienty i finanční instituce? Mohou být. Nevzpomínáte si? Nejsem u výslechu, pane. Ze zdvořilosti jsem vám poskytl svůj čas. Byla to chyba, jak teď vidím. Máte 3 minuty, tak se snažte. V roce 2004, když vrcholila prosperita, Glenn Hubbard vydal široce citovanou analýzu společně s Williamem Dudleym, hlavním ekonomem Goldman Sachs. Hubbard vychvaloval deriváty a řetězec sekuritizace. Prý usnadnili alokaci kapitálu a posílili finanční stabilitu. Uváděl, že snížili volatilitu hospodářství, krizí ubylo a jsou dnes mírnější. CDO podle něj chrání banky před ztrátami a pomáhají rozptýlit riziko na víc subjektů. Kdyby nějaký lékař do svého článku napsal, k léčbě této nemoci byste měli předepisovat tento lék. A 80% příjmů toho lékaře by pocházelo z prodeje uvedeného léku. Vám by to nevadilo? Myslím, že je důležité zveřejňovat, kolik... Taky bych řekl, že je to něco jiného než případy, o kterých tady mluvíme, rektoři Harvardovy univerzity a Kolumbijské univerzity se odmítli ke střetu zájmu na akademické půdě vyjádřit. Oba rozhovor pro tento film odmítli. Co myslíte, že to říká o ekonomii jako o vědě? No, že to s ní nemá vlastně vůbec nic společného. A opravdu myslím, že je to významná součást našeho problému. Část 5. Jak to vypadá dnes? Růst vlivu finančního sektoru v USA byl součástí širšího amerického trendu. Od 80. let ve Spojených státech vzrůstá nerovnost a jejich hospodářský vliv upadá. Společnosti jako General Motors, Chrysler, US Steel, někdejší opory amerického hospodářství, jsou špatně vedené a zaostávají za zahraniční konkurencí. A když své hospodářství otevřela řada nových zemí, včetně Číny, firmy přesouvaly práci do zahraničí, aby ušetřily.
Po mnoho let bylo 660 milionů lidí v rozvinutém světě fakticky izolováno od levných pracovních sil ve zbytku světa. Padla železná opona, bambusová opona. A máte na trhu další 2,5 miliardy lidí. Američtí dělníci byli propouštěni po 10 000. Naše průmyslová základna byla za pár let zlikvidována. S úpadkem průmyslu se ale rozvíjejí jiné obory. Spojené státy táhnou vpřed informační technologie, které vytvářejí řadu nových, dobře placených míst. Tato místa však vyžadují vzdělání. A pro průměrného Američana je studium drahé. Zatímco elitní soukromé univerzity, jako je Harvard, dostávají od mecenášů miliardy dolarů, financování veřejných univerzit klesá a školné roste. Školné na kalifornských veřejných univerzitách vzrostlo z 650 dolarů v 70. letech na dnešních 10 000. Čím dál častěji je pro Američany rozhodujícím faktorem při uvažování o studiu jeho cena. Americká daňová politika se mezi tím proměnila tak, že zvýhodňuje bohaté. Když jsem nastoupil do úřadu, připadaly mi daně příliš vysoké. A byly. Zásadní změnu přinesla redukce přímých daní, jak ji navrhl Glenn Hubbard, tehdejší hlavní ekonomický poradce Bushovy vlády. Bushova vláda výrazně redukovala zdanění investičních výnosů, dividend a zrušila dědickou daň. Připravili jsme komplexní plán, díky němuž zůstalo americkým dělníkům, rodinám, investorům a živnostníkům o celý bilion dolarů víc. Většina těchto daňových změn prospěla nejbohatšímu procentu Američanů. Mimochodem, to byl základ v mnoha směrech naší prorůstové politiky. Majetková nerovnost ve Spojených státech je dnes nejvyšší ze všech rozvinutých zemí. Američané na tyto změny reagovali dvěma způsoby. Pracují déle a zadlužují se. Jak střední třída čím dál víc zaostává, vzniká politický tlak pomocí tím, že jí usnadníme přístup k úvěrům. Nemusíte mít ošklivý barák. I s malými příjmy si můžete dovolit stejně hezký dům jako všichni ostatní. Americké rodiny si půjčovaly, aby měly na dům, na auto, na zdravotní péči, na vzdělání dětí. Lidé ze spodních 90% mezi lety 1980 a 2007 ztratili půdu pod nohama. Všechno se dělalo pro horní 1%. Poprvé v dějinách jsou průměrní Američané hůř vzdělaní a chudší než jejich rodiče. Éra nenasytnosti a nezodpovědnosti na Wall Street i ve Washingtonu nás přivedla do vážné finanční krize. Nejhorší od velké krize 30. let. Krize udeřila před prezidentskými volbami 2008. Obama poukazoval na nenasytnost Wall Street a selhání dozoru jako na důkazy na potřebu změny. Absence kontroly na Wall Street i ve Washingtonu nás přivedla do tohoto maléru. Když byl zvolen, mluvil o nezbytnosti reformovat finanční sektor. Chceme zvýšení kapitálové přiměřenosti. Potřebujeme agenturu chránící finanční zájmy klientů. Musíme změnit kulturu Wall Street. Ale když na reformy nové vlády konečně došlo v polovině roku 2010, byly slabé. A v některých klíčových oblastech, jako je dohled nad ratingovými agenturami, lobbying a odměňování, dokonce ke změně nedošlo. Ohledně Obamovy takzvané reformy regulací, kdybych to měl říct jedním slovem, cha. To se nedá nazvat reformou. A proč? Je to vláda Wall Street. Ministrem financí jmenoval Obama Timothyho Geithnera. Geithner šéfoval během krize newyorské pobočce Fedu a sehrál klíčovou roli v rozhodnutí vyplatit Goldman Sachs jeho swapy úvěrového selhání v plné výši. Když Tim Geithner žádal kongres o schválení jeho nominace na ministra financí, řekl, nikdy jsem nebyl regulátor. To mi říká, že nikdy nerozuměl svoji práci v newyorském Fedu. Timothy Geithner rozhovor pro film odmítl.
Novým šéfem New Yorkské pobočky Fedu se stal William C. Dudley, bývalý hlavní ekonom Goldman Sachs, který spolu s Glennem Hubbardem vychvaloval deriváty. Geithnerovým zástupcem je Mark Peterson, který dříve loboval pro Goldman Sachs. A mezi jeho poradce patří Lewis Sachs, který řídil Tricadeyi, hedžový fond, který sázel na pád hypotečních cenných papírů, jež sám vydával. Do čela komise pro dohled nad komoditními trhy vybral Obama Garyho Genslera, bývalého manažera Goldman Sachs, který pomáhal prosadit zákaz regulace derivátů. Vedení komise pro cenné papíry svěřil Mary Shapirové, bývalé ředitelce FINRA, orgánu investičního bankovnictví. Obamův personální šéf Bílého domu, Rahm Emanuel, si přišel ve správní radě Freddieho Maca na $320,000. Členy Obamova poradního sboru pro hospodářské zotavení jsou jak Martin Feldstein, tak Laura Tysonová. A hlavním ekonomickým poradcem Baracka Obamy je Larry Summers. Hlavními ekonomickými poradci jsou ti sami lidé, kteří všechno způsobili. Když se ukázalo, že jak Summers, tak Geithner budou hrát významnou roli jako poradci, bylo mi jasné, že cílem je status quo. Obamova vláda odmítla regulaci systému odměňování, zatímco v jiných zemích jednali. Podle mě je finanční sektor součástí služeb. Má sloužit především jiným, ne sobě samému. V září 2009 Christine Lagardová s ministry financí Švédska, Nizozemí, Lucemburska, Itálie, Španělska a Německa vyzvali státy skupiny G20, včetně Spojených států, aby bankám stanovili přísné limity odměňování. V červenci 2010 tyto regulace přijal Evropský parlament. Obamova vláda mlčí. Podle nich jde jen o dočasnou odchylku, která zase pomine. A proto jej jmenuji předsedou Federálního rezervního systému i na další období. Děkuji. V roce 2009 Obama opět jmenoval Bena Bernankeho. Děkuji. Do poloviny roku 2010 ještě nebyl vyšetřován nebo zatčen ani jediný významný finanční manažer. Nebyl jmenován žádný zvláštní vyšetřovatel. Ani jedna finanční společnost nebyla vyšetřována za spronevěru nebo účetní podvody. Obamova vláda se nepokusila získat zpět ani část z odměn vyplacených během krize vedoucím manažerům. Rozhodně bych byl pro žalobu na některé manažery z vedení Countrywide, například na Mozilla. Určitě bych vyšetřoval Bear Stearns, Goldman Sachs, Lehman Brothers a Merrill Lynch. Pro podezření z trestného činu? Ano. A bylo by velice těžké je usvědčit. Ale myslím, že by to dokázali, kdyby mluvili podřízení. V prostředí, kde jsou široce rozšířené drogy, prostituce a její podvodné účtování jako obchodní náklady, by nebylo těžké přimět lidi mluvit, pokud byste opravdu chtěli. Nabídli mi dohodu, tak jsem ji vzala. Moje účty je vůbec nezajímaly, neměli zájem o nic. Nezajímaly je účty? Přesně tak. Panuje tendence nepoužívat soukromé hříšky proti lidem z Wall Street, aby je tak přinutili promluvit. Myslím si, že po té katastrofě, kterou máme za sebou, by si to měli rozmyslet. Ale nejsem povolaný, abych to posuzoval zrovna já. Federálním vyšetřovatelům nevadilo využít Spitzerův sexuální skandál a přimět ho v roce 2008 k rezignaci. Vůči Wall Street takovou ochotu k těmto metodám neprojevují. Dneska nám tady říkáte, omlouváme se, my to tak nemysleli. Už to víckrát neuděláme, věřte nám. No, v mém volebním okrsku se najdou lidé, kteří vykradli některou z vašich bank. A říkají to samé. Omlouvají se, že to tak nemysleli, že už to víckrát neudělají. V roce 2009 dosáhla nezaměstnanost nejvyšších hodnot za 17 let. Morgan Stanley vyplatila svým zaměstnancům přes $14 miliard a Goldman Sachs víc jak 16 miliard. V roce 2010 mají odměny ještě vyšší. Proč by měl takový finančník brát 4x až 100x víc než inženýr? Inženýr staví mosty. Finančník staví sny. A když jsou z toho zlé sny, zaplatí za ně někdo jiný.
Po dlouhá desetiletí byl americký finanční systém stabilní a spolehlivý. Potom se to změnilo. Finanční sektor se obrátil ke společnosti zády, zkorumpoval náš politický systém a uvrhl do krize celý svět. Vyhnuli jsme se zkáze za nesmírnou cenu a vzpamatováváme se. Ale lidé a instituce, které krizi zavinili, jsou stále u moci. To se musí změnit. Budou nám tvrdit, že je potřebujeme, že jejich obor je příliš složitý na to, abychom mu rozuměli. Budou nás ujišťovat, že víckrát se to nestane. Budou utrácet miliardy ve snaze zabránit reformám. Nebude to snadné. Ale jsou věci, za které je třeba bojovat. V českém znění Aleš Procházka, Ludvík Král, Ladislav Cigánek, Vladimír Kudla, Bedřich Šetena, Daniela Bartáková.